Diskoteka gra. Diskoteka gra. Diskoteka gra. Čau lidi, já jsem Vindek, vítám se druhého dílu z tohohle videa a je tu se mnou Tverky. Jo, takže jdeme hrát. Jo. Teď, jak jsem říkal, dneska bude stund video. No, za ty 3 odběry, nebo kolik? Už tam jsou 3, máme 2 dislike. Ale já nejsem zvyklý na to, že mám úplně mega skoky do rychy. Jo, to jsem si chtěl vypnout. Bo to je úplně... Na hovna. Mhm. Au, odebírat to úplně mrtvý Jo, životu. já vím. Tak, super, hečko. Jo, tady. A Alten je speed, jo? Dobrý. Hej, tak pojď tady, pojď úplně ke stěně, dáme si závod, Jo. až dolů. Stavení... Ty jo, fuj je. Ne, nergo? Tak, a já dám na chvilinku střík. Tak jsem zpět, teď už by se to nemělo lagovat. Tak jo, můžeme jet? 3, a opět stejně, 3, 2, 1, teď! Zase si vyjel později. A jedno. No. Tak je střík, wow. Oh my god. No, Žiju. a vždycky si budeme snažit dostat úplně dolů. Jakože po vodopádu. Já to furt jedu. Jsi borec. I'm in a living time. Já to dám. Ne. Co to No to kurva? dám. Jsi to dal na motorce. A Nedal? spadl jsem úplně na konci, jakože už na tom. Tak ale stejně, někdo se prostě musíš to dostat na NRGčku dolů prostě. Jinak to nejde. Diskoteka gra. Diskoteka gra. Diskoteka gra. Takže samozřejmě jsem vyhrál tenhle závod. Jakože Artik už... trenky už se dostaly dolů. Ne, sebu. Jen to zraceš. Teď se spadneš dole, tak už tam zůstan. Hej, a teď si dáme něčím závod. Kdo to proskočí? No, to asi nikdo, to nejde. Já jenom 7, počkej. Já mám subejít, hej kámo, úplně subejít mega. Hej, pojď na vodopád, lomeno vodopád. Já už jsem tam a... To je fuk, tak tam pojď. No, co to Ty je? jsi zbugl. Jsi čaroděj. Jo? Jde božské. Co? A ty mě vidíš? Ne. Kde jsi? No dobré, tak můžeme vyjet. Počkej. Ale pojď tu. No. Pojď tu. Brda. Dobrý den. Pojď a dáme si závod, jo? 3, 2, 2, 1, teď. teď. Tak ještě jednou, počkej, to jsme... Bože. Já dám odpočet. A jak asi? Počkej. Ne, jo, dobré, počkej. Ale ne... Jo, jsi to Ne, udělal? to neplatí, a to byla jenom zkouška. A jak jsi to udělal? Lomeno odpočet. 3, počkej, odpočet, jo? A kdo to vidí? To vidí všichni? Ne, to jsem nechtěl. Jo, všichni. Počkej, na celém serveru. Na celém serveru to vidí všichni, jo? Jo? Ty máš nějaké adminské práva nebo co? Ne, to můžeš taky. Proč mi to nefachá? Aha. Hej, ne, pojď tam znova. Dáme si v autech. Jo, a jsem stejně mrtvý, takže to je jedno. Já nejsem mrtvý. Ale jsem dole. No dobře, já jsem to přežil. Já jsem buglý. Pane jo. Tak pojď vodopád. A dej si lomeno v Infernus.
Počkej, dám zase odpočet. Ne, počkej, já to zkusím. Aha, Hej, 4, pojď úplně dozadu, vole. 2, 1, 1. Co? Co to máš s sobou? Já už jsem asi dole, dáme. Já fakt mrtvě nevím. Aha, já jsem to přeletěl, dobře. Co? Ne, dobré. Já to zkusím projet úplně normálně, ale nechápu tohle. Jsem šel vodopat. Tak já čekej. To nejde, kámo. To si ti převrátí to auto. Jo, dobré, dobré, jsem tu. Jo, tak jo, já jedu. Kámo, s tím dám backflip. Yes. Backflip, vole, no tak náno. Já víš, co tady No, no, funguje, no, no. víš, co funguje na stuntu? Já nevím už. Tam funguje lomeno flip. A lomeno oprav, víš? Jo, aha, za 5000, dobře. Já nevím už. Oh, what the fuck? Aha. Kde jsi, já jsem vodopad. A já jsem buglý. Dobře, tak čekuji. Takže co si vezmu za auto? Napiš lomeno V dozer. Do co? Dozer. V dozer. Pojď úplně dozadu. Je, počkej, no 3, 2, 1, 1. Hej, ty vole, ty jsi udělal dřív. Neujel, já jsem ti nechal na skvěl, vidíš? Jaký jsem hodnej. Hej, kámo, Au, hej, ale to tím, kámo, je to úplně náhodno. Proč? Ale já jdu pozadu. Já jedu po boku. Tak napiš jméno Filip. Aha, dobře. Dobře, skvěle. A tak jedu prostě, jo, tak. To vezmu pozadu, hurá. Co se stane, udělám hop. Aha. Tak já už jsem dole, jo, abych věděl. Nejsi. Bohužel. Jsi spadnul? Bohužel se mi to nějak baglo, že nevidím cestu. What? Jo, ale už máme nějakých 40 hlednutí, se mi zdálo. To nejde projet. Počkej, pojď tam, dáme si to lodí, dáme si lodí. Počkej, že já furt jedu. Já tak si dáme něco, počkej, máme nové. A vyberte nějaké vozidlo. Ne, nejde, škoda. Kámo, já jsem to dal. Tak to si king, no. Tak podle mě nové repet. A já si tady vezmu nějakou jachtu. Jo, hele, malý člun. Pojď, potlač mě. Jak je ten člun? Tady, potlač mě. Jak je ten člun? Já nevím, to je nějaké stránce, počkej. No, teď nemůžu. Jo, počkej, tady. No, teď mě potlač. Aha. Pojď. Music is what I'm living for. Jo, chci. Dobře, takže kde jsi? Já na tebe zkusím naskočit. Co děláš? Hrablo ti? Já nic. Já jenom stojím. To je? Dobrý, tak... Aha, Ty vole! Neloď! jsi v něj? Čum na ní, jak jede. No dej si. Dobrý. A jenom vystup, no, tak by to... No a nastup, dělej. Ale ještě chvilinku. No, už jedeš. Ne, nejedeš. No, pust. No, ale už jedeš. Řídím, kámo. Kámo. Oh man. To nejde.
Hej, také ty... Já jsem Bagley. A dáváš to? Vozidlo bylo převrat. Tak Jo, tohle, šikáš, tohle, napsal. byl, tohle byl omylem střih, bo už točíme 10 minutek. To ani se nezdá, ale... Jsi dole? Mám krásnou růžovou káru. To nejde, vole. Nejde. What the fuck? Tak to Nejde, bylo vole. něco. Kamo, pojď sem, vole, to nejde. Kam? Čemu? Vole, to nejde. To jsi ty? No, to nejde, vole. Cože? Už to jede, vole. Vidíš? Ale furt to nejde. Pojede ti to, uvidíš. Ne, já nechci do vody, vole. Ale chceš. Já nechci. Ale... Ej, ty jsi... Sorry. Ale mám co prachy. Haha. Tak pojď lomeno, pojď už tam dolů a tam si napiš lomeno VNRG. A tady už budeme lomeno jezdit. Leboj. Tak a tady já si teďka dám takový pár stuntíků. Tady. Tak si kouknu. Možná ode mě uvidíte série, jestli se teda podaří, tak sérii z NHL, a jestli se mi to nepodaří, tak sérii ze Singláče, ze San Andreas. Ze singlu? Mhm. To jsme si nějak neřekli. Jo, a já to dám. Čekaj ze singlu. Tak jestli chceš singlači, a když tak... Dobré, ty budeš natáčet to single a já budu natáčet NHL to. Sezónu Však třeba. počkej, podle toho, jestli mi to NHL půjde. No, tak co když... Já jsem říkal, že jestli mi to nepůjde, to NHL, tak budu to. A tak co bych měla natočit já? Far Cry? Ne, no, co? Far Cry? No? Třeba. Kde jsi, vole? Já nevím. Nebo nějaké takové moderní hry? No, čus, kámo. Nebo GTA 4? Nebo. Ty vole. A nebo Viděl GTA, jsi, vole? Viděl jsi, vole, to salto? nebo GTA 5? Já to můžu klidně já, ale já to mám na Xbox a nechci si tam dávat internet. No. Tak co bych měla natočit? Poraď mi nějakou hru? Nebo poraďte mi nějakou hru do komentu. Jo, no, podat nějakou dobrou hru do komentu. Mhm. Ej, pojď sem! To bude dobrý tunel, tady, vidíš mě na minimapce, vole. Nevidím, já mám To vypadá, jako kdyby to bylo nekonečné. Kde? Jo, tady. Lol. Jo, tohle. To vypadá, jako kdyby to bylo nekonečné. A ne snad? A ne fakt, co to bylo. Já se to dal, kámo. WTF. Já jsem mrtě krutě. Dobré, jako, ale co třeba Call of Duty? Hej, neznáš nějakou dobrou hru? Ne? Fakt ne? Goat Simulator. Jasně. Čo? Ty vole. Takže pojedeme na dovolenou. Pojď lomeno vodopad, ať se svezvu na dovolenou, pojď. Taky. Pojď, no pojď. Pojedeme na dovolenou. Nasadej Jo? ke mně. Hej, Gečkem. víš co? Pojď lomeno moc. Ne, jo, dobré. A nasedni ke mně, ale. Nasedni ke mně. Jedeme na dovolenou. Pojď, gečkem. A tam dozadu nasedni, store. Jedno. Tak jedeme na dovolenou. Kudma se vyjíždí. Já nevím, hoďte, no, tady má se No. vyjíždí. Sil. Ne, špatná cesta. Tak, tady se jede. A jedeme. Aha, jedeme na dovolenou. Už nám to frčí. Ale tam je nějaký stánek, tam si můžeme zastavit. Aha. Tak, krásně jsem zaparkoval. Ale jaké krabice tu jsou? To je hnusné auto, to se mi nelíbí. Ach jo. Pojď, já tě svezvu, nasedni ke mně.
Nebo naskoč na mě. Pojď, já tě píchnu. Co je? No, traktorem. Pojď, já tě píchnu. Tě napíchnu. Vedle, jak to jedle. Hej. Jedem na... Naskoč na mě, jedem na dovolenou. Jsi normální? No, a už jedem. Dám si. No jo, jdeme na jiné. Já dám jinak autíčko. Dám si Evropu 2, vole. Podle mě myci ještě jednou. Já jdu dělat parkour, vole, pojď dělat parkour. Kde? Nevím. Někde. Hej, pojď lomeno vodopád a nasadní, dělej. Teda lomeno myci jsem chtěl říct. Hej, tak ty mě nikdy v životě nenajdeš. Teď Tam, můžu... pojď tam, kde jsme byli. Já jdu lítat, čekej. Počkej. Normálně dej. Já letím. No, hej, dej lomeno teleport. No. A jdi tady. No. A nedívej se. Ne, nebo jdi sem až. Proč? Já si ti... Počkej. No, můžeš. Jde sem. Tady. Ve stěně. Googlej. Au, vole. Aha. Úplně jde to, že? Hele, taška s penězmi Jak jsi to Tak vidím tvůj nick, ne snad. Hej, nasedni ke mně. Tak naskoč. A dívej, jo? Proletíme. To auto lítá. Čekej. Jasně, hop. Si ti pojím. Mami! Nebo Kámo, víš, že já to nepřežiju, ale. přežiješ. Já co teda chceš natáčet? Já nevím už. A ne, co třeba, já nevím. Nevím, co třeba. Já budu natáčet asi kalko. Nevím, to co najdu, asi, nevím. To co půjde. No tak mě půjde všechno. Co dělal ty prdel, někdo mi sežral se za moje semínka, vole. Co? Ty jsi sežral? Jo. Tak Já? Ne. To by někdo sežral, já ne. přistáváme. Hladké přistání. Však jedem, ne? Užíváme světa. To luxusní, jak to skáče. Zkusím vyletět. Ne, ty vole, ej. Co je? Nemyslím to. Ne! Chce? Tak napiš jméno PIS. PISS napiš. Jak? Lomeno PISS. Lomeno pis, co? Tečka, ať ty napíšu. Takhle. Aha, jo, tak to řeknu. Pis. No a teď nespadneš už. A aby jsme to, víš jak, aby jsme se pak dolů dostali, tak musím tak čít a podle těch teček pojedeme zpátky. Dobré, a příští dobu je zase normální vydělávací a dáme si už konečně milionek. A já se spadám. No to je fuk. Tak napiš jméno Mitsu. Hej, a dáme si milion a koupíme si nějaký lepší dům, ne? Mhm. A ten náš můžeme prodat a vzít si všechny prachy. Hej, jak se jmenuje tady to takára? Já nevím, je to lomeno v... No, já nemůžu být ve vozidle, aha. Je to naše... Ženám, ne? Jo, tak čekaj, já si to vezmu. Tak pojď, jdeme z nás do stupínek. A zkus mě chytit, Máši. Mě nechytíš. Ježiši. Tak chyť si mě, ne? Hej, jak lutáš, vole? Normálně, jako letadlo. Zkus to brát jako letadlo. Šipkama. Tak to je úplně brutus, vole. Já udělal salto, kámo. Ne, neudělal. Kde seš, vole, kde seš? Hej, kámo, ty se jako úplně převracíš, ty super. Však to musíš umět. Jo, já jdu jezdit tady po zemi.
To je normální Taky. auto. Však to je normální, to je trojživelník. Hej, čekej na mě, vysavači jsem za tebou. Já vyletím. Takže jsem zpět a no už jsme natočili 20 minut. Aha, tak to ukončíme, ne? No, ještě minutku, ne? Tak jo. Tak si mě teda přemluvil. Tak to ukončíme, ne? Tady se štít, tak Tak, pojď, zastav se, zabij ho. A pojď sem. Kauto, pojď si tady, tady, za tebe, ježíš. No dobré, pojď, Jo, já vím, vole. pojď tady, Kam? napiš lomeno A. Aha, vole. No, ne, ale proč ty vole, oni nás zabijou? To je fuk, dej lomeno zvracet. Nebo ne, počkej, dej nějakou jinou animaci. No, vidíš si to, že... Dobře, oni. A pojď lomeno exit. A lomeno LV. Tak, tady se opřeš, lomeno Ačko. A dáme si tady... No. A takhle si lehni jako já. No, někdo nás zabije. Dej lomeno SF. No, jste se mrtvý. No tady tak dělej lomeno SF. Já jsem Barbíne. No ale lehni si. Jako ta placka, co tady leží. DJ Bobo. Jo, čekaj. Dělej. To je zrzanění nějaká, nebo zranění. Sedím. Tak to nefunguje, jdeme se zhulit. Tady k té stejně pojď. A co to bylo? To bylo jako... Lomeno a kouřit. No, Nejsi u stěny. To je strašně Co? těžké. To je strašně těžké jít ke mně u stěny a ukončit jeden blbý díl. ty vole, já jsem nechtěl za 2. Jo, je to těžké, no. No, ukončit jeden díl, nevíš, dlouho domluváme 5 minut. No, to je 2. Dobré, Dobrý, super, takže jo, můžeš to ukončit, jestli chceš. tak jo, tak my se teda s váma loučíme. A u třetího dílu... Smutně se s váma, prostě smutně. A uvidíme se u dalšího videa, nebo prostě A- z NLK, nebo z něčeho, ale z tady této série určitě další video bude. Ale Dejte bude. like, odběr Jo. a takové. A ještě bych tomu Tak řekl, snad se vám toto video líbilo a čus! čau. Tak jo, mám to vypnout teda. Jo, tak pár.